Takže ahoj a vítejte u dalšího zcela náhodného videa, opět ze hry The Binding of Isaac, Wrath of the Lamb. A dneska se podíváme, jak to umím vůbec hrát. Já si pustím tady jenom nějakou jinou hudbu. Tak. Mám to dohraný za Isaaca, Magdalénu, Kaina i za Evie. Ale ještě tady mám za Judase, za tuhle bezejmenou loutku a za Samsona. Takže já si vezmu Judase. Ten je mi nejsympatičtější z těchto těch tří, ze který to ještě nemám. Tak jo, 30 FPS. OK. Hej, na místnost, co tam bude? Infestation. Vždycky, když mě někdo praští, tak dostanu mouchy, který bude útočit na nepřátelé. Pochopitelně, a na mě asi, že jo? Takže zabijeme tahle ten popcorn. Ty mouchy. Šá. Šič. Šepněte. Já nevím. Netestoval jsem teda, jak mě bude slyšet, ale takhle, jak tam puštěna ta hudba, tak doufám, že mě to nepřeřvává. Jako stumil jsem to dost, takže to by mělo být opravdu v pohodě. Potřebuju bombu, potřebuju jednu bombu, prosím, jednu bombu, že mi dáte jednu bombu, že jo, zas klíč. Nic proti klíčům, jo, ale fakt bych potřeboval jednu bombu. Jo, já mám štěstí. To mě těší. Jinak tohle, co teďka hraje, tak je ze Super Meat Boye. Hustý, ono tam je fakt, to je jiná místnost. LOL, já jsem lakr a jsou tam peníze? Ty vole, takových peněz! Já jdu do obchodu, Hej LOL, další! Proč to přestalo hrát? Jo, dobrý. Co tady je? Kompas! Jasná volba. Kompas musíte vždycky koupit, to je důležitá věc. Je zatím, tyjo, úplně takový chmrtě peněz, tohle je nejštědřejší tady na místnost, jakou jsem kdy v životě našel. Tak jo, jdeme zabít bosse, co tam může být? Duke of Lies, Monstro, anebo Larry Junior, anebo ještě Femin, ale je tady Larry Junior. Což je úplně jednoduchý boss, takže jestli mě trefí, tak se hrozně strapí. Jednoduchý. Ne, ne, pozor, pozor, pozor. Nechme, dobrý, dobrý. Jo, dobře. Dobrý, dobrý, co nám dropne? Pigeon Boy, což nám dropne peníze. A zvýší nám to možná, že i štěstí. Teďka nejsem jistý, to bych se musel podívat na Vikinu a to se mi teďka nechce, když natáčím. Dobře, další lokace bude Basement 2. Skvělý, prokletí ztraceného. Kurs of the Lost. Nevím, nevím co to... Jak jsem se tomu mohl vyhnout? Já to nechápu. Já sám nevím, jak jsem se tomu dokázal vyhnout. Tady je obětační místnost, tam se mi nechce. Giš. Pozor, oni stříleli jenom to. Jakoby na šikmu. Teď nevím, jestli se tomu říká vertikálně nebo horizontálně. Možná, že to oboje je to samý, ne, to nemůže být to samý, ale nevím. Tak tady dáme bombu, třeba se to ještě někdo zabije, nezabil. Hele, dá se! Já odpálím vždycky ten tinted rock. Nebo jak se tomu říká česky, nevím, prostě pan, to ani kámen, já vím. A ještě náhodou najdu i tajnou místnost. Tak kece v ty truhle. Já ji otevřu, protože mám tři klíče a Hero Card. Hero Fan, což jsou dvě srdíčka, to rozhodně stálo za to. Klíč za dvě modrý srdíčka, to se určitě vyplatí se v tajné místnosti. Roh jednorožce, lákavý předmět, ale já si ho... Ne, nevezmu. Ta knížka, kterou mám, je lepší, protože to mě zvedne damage docela. Možná, teď nevím, jestli buď se to jenom navýší, anebo se to zdvojnásobí, ten můj damage. Vždycky, když tu knížku použiju, ale nejsem
tím si nejsem jistý. Ještě jeden popcorn, bomba. A tady máme Spelunker. Klobouk. Který nám možní vlastně najít tajné místnosti. Jako bez toho, aniž bychom museli hádat, kde jsou. Prostě to vždycky udělá takovou znělku a na mapě se to zobrazí. Že je tam tajná místnost. A já nebudu muset plejtvat bomby, aniž plejtvat bomby prostě na zbytečných místech, kde bych jenom hledal a nevěděl bych to jistě, že jo. Oni jsou určitý podmínky, jak tu tajnou místnost najít. A to je třeba například, že jak můžete vidět, tak ta tajná místnost je obklopená několika jinýma místnostma, jo. Že to většinou, jo, ne po každý, ale většinou to takhle je. A teďka v tomhletom patchi, v tom Wrath of the Lamb, přidali druhou tajnou místnost, takže v každém levelu jsou dvě tajné místnosti. Jo, ta první, tu jsem našel, ta má, to je prostě taková jakoby, prostě ten otazníček je světlej, bílej, a je to takový celkově světlejší. Ale ta druhá tajná místnost, ta je taková jakoby tmavší, šedivější. Je tam penízek, ještě čím těho výjimka, jestli třeba nedropnou cent. Teda cent tam leží, ale třeba niklák nebo dime, který dává dokonce 10 peněz. Tam je toho výjimka, se měnčit nechce. Okay, zabijeme další mouchy, tady je další tajná, teda tajná. Další obytační místnost, do které se mi nechce. Já chci do tohodle, do obchodu. Tak mám poslední bombu. No, tak se nejdřív podívám do obchodu. Krumpáč z Minecraftu. Tak to je takový předmět úplně k ničemu. S tím můžete zničit jeden jediný kámen prostě v místnosti, ale dobije se vám to hnedka v další. Ale to prostě úplně k ničemu. Tak tady položím bomb a i tam dolů. No i když to je úplně fuk. Tak. Doufám, že v té truhle budou nějaký bomby nebo aspoň klíče. Jo! A peníze zase. Hej, já už mám takových peněz, já jsem teprve v druhém kole, v druhém levelu. Není možný, já tady někde teďka, jo, tady bude tajná místnost a já mám jednu bombu, takže určitě ji obětuju. Doufám, že v té tajné místnosti bude ten automat, nebo jako automat, myslím, obyčejný, ale takovej, který předpovídá budoucnost. Ale dvě bomby, super. Super. Tohle vypadá moc hezky. On tady fakt je! Prosím, ať to dropne Polaroid, já chci Polaroid. Což je kartička, kterou potřebujeme, aby jsme se dostali do té druhly. Hele, srdíčko, to určitě vezmu. To je úplně super. Tak jo, nějaký trinket. Prosím, Polaroid, mám 33 mincí, tohle to chvilku může zabrat. Sakra, ono to bouchlo! Ach jo. Ona mě to zrádila. To připadalo tak nadějně, že budu mít ten Polaroid. Jau, já jsem blbec. Jsem zbytečně přišel srdíčko. A vidíte, zranili mě, tak už kolem mě lítá moucha. Temperance. To použiju. Až zabiju bose. Jo, a to teďka zaútočím. Počkat, asi použiju tu knížku. No, ten bude hnedka mrtvej. Tahle ten boss má úplně nejméně života ze všech v celý hře. Plesk a je po něm. Teď, jo. Tak, zabijeme ještě tyhle ty. Přebytečný mouchy, dostaneme HP up, což se hodí. Mrkneme se, co nám nabízí Satan. Ještě tady uděláme tohle. Možná dostanu z toho zrovna ten. Dostanu, dobře. Aspoň okolo toho. Brimstone! Otázka je,
co mi to udělá, když to vezmu, protože mám dvě srdíčka to stojí. Jestli mi zůstanou všechny ty modrý, anebo jenom, nebo prostě žádný, tak já to vezmu. Jo, zůstaly mi všechny, dobrý. Hustý. Teď už ale nemůžu použít tuhletu, kdyby mě to vzalo ty modrý. Hele, modrý! Jdem dál. Brimstone je jedna z nejlepších zbraní v celý týhle hře. Je to laser. Ty zase takových peněz. Já mám štěstí, mám hodně peněz. To dělá ten Pageant Boy určitě. Ta korunka, jak jsem sebral. Bye bye. 10. A já to nepotřebuju, teď já mám 57. A tady je miniboss, nejdřív zabijeme minibose. Plutony, ten by mě mohl nul? Jasně, mohl dropnout srdíčko, myslím jako předmět. Dobře, nedropnul, tohle jsou jenom jako k sebrání. Předmět jakože, že by mi to dalo prostě tady hec. Srdíčko. Jo, přesně tak. Okej. Tohle je au. Se nepovedlo. Dobrý. Já už je to u konce, dobře. Druhá tajná místnost. Ještě bych potřeboval nějaký damage up. Protože mám malej damage a... No, malej. Mám 4. A chtělo by to trochu víc. Bomby. Tyhle srdíčka nemůžu použít. Co je tady? Druhá, otevřeme. To tam bude pilulka. Dobře, prosím, tak mě ta pilulka neublíží. On vystřelil toto z nějak divně. Já ho viděl. Úplně nějak... Mouchy, rychle, nabij to. Dobrý. Já jsem to měl natáhnout, já jsem to vypl. Ten brimstone. Nebo pustil prostě, tak mrkneme se, co dělá ta pilulka, prosím, ať mě neublíží. Balls of Steel! Hustý, dostal jsem dvě další srdíčka. Mám jediný klíč. Takže to zatím nebudu otvírat. Dobře, tady je TNT. Co dropnou? Bomb. A jo, tak to mi nevadí. Zabiju rovnou bose. Čekat, nejdřív tu knížku. Boss je Gurdy, který má hrozně moc života. Chtělo by to zničit. Au. Tady hec ty nesmysly na zemi. Dobré. A teď už to bude jednoduchý. Doufám. Tak jo, hlavně opatrně. Hlavně neudělat žádnou chybu. Hlavně zůstat ve střehu. Výtečně. Dobrý. Ještě na... máme... Super, máme červený srdíčko, to je skvělý. Takže budeme moc využívat tu banku, jak se do ní daruje krev. Nevím, jak se tomu říká česky. Do tyhle tajné místnosti mrknu. Mohl by tam být nějaký trinket, nebo modrý, teda bílý srdíčko, nebo skupa červených srdcí, což vůbec nevyužiju. Já bych potřeboval ještě minimálně jeden klíč najít. Nevím, jestli mám bombu utrácet tady, ale jo, to se vyplatí určitě. Sakra, to jsem trochu nechtěl. To bylo omylem. No, tak už se tam podíváme. No, to rozhodně nestálo za to. Hele, knížka totiž jediný, co udělá, je, že naspawnuje do místnosti asi 6 bomb. Úplně náhodně a může vás to i zranit. Je to prostě nevyspytatelný. Au, tak tohle bylo hodně blbý. Jsem přišel o celý srdce. Prosím, klíč. Ne, tady jsou zase jenom peníze. Sakra, jak ho to mohlo nezabít. Tak, jedem. Dobře. Prosím, ať je v té poslední místnosti. Klíček. A co dostanu do obchodu. Klíč. Srdce! Ach jo. Nemám 71 peněz a jsem teprve v třetím levelu. To je nepochopitelný. Co mi stalo poprvé. Takový štěstí. Mám jenom jednu bombu. A mám docela dost života na to, kde jsem.
A zbytečně jsem už o pár stradíček přišel. Možná, že kdybych tuhle truhlu otevřel, tak by z ní vypadly dva klíče. Ale to se mi nechtělo opravdu riskovat v tu chvíli, protože to pak nikdy nevíte, no. Taky jsem nemohl vědět, že v té místnosti s itemem bude knížka, kterou nebudu chtít. Dobře. Na téhle mapě, na tom, v tomhle labu máme arkády. Hele, srdce, to nechci. Co tady? Není tady green, OK. Zase spousta peněz. A já potřebuju klíč. Můžu dostat tady z toho třeba. Potřebuji bombu. Nebo víc. Taky by se hodila Pretty Fly. Nebo nějaká dobrá pilulka. A zatím nemám štěstí, takže zatím půjdeme dál. Dobře, dobře. Už jsem málem na ty bodáky, no, naběh. Tak jo. Ještě rána. A, klíč! A potřebuji bombu, abych se k němu dostal. Tak jo, tady darujeme krev. Dostaneme peníze. Hele, ono mi to dává ty mouchy vlastně, když mě to zraní. To je dobrý. Klíč! Ten chci. Prosím. Prosím, prosím. Prosím. Jo, dva klíče. Hej, proč se tam ty mouchy zasekávají? A další srdíčko. Desetník. Já chci pryč. Jo, já musím tady hezky vybrat si odměnu, která byla moucha, která by na mě soutočila. OK, co tady? Tyhle dva týpci, který nejsou vůbec týpci a mouchy je rozsekali. A klíště, to nechci. Dobře. Já jsem to nedořekl, že jo? Já už nemám na to, co jsem říkal, to je jeden problém. Pilulka. Otázka zní, jestli je dobrá nebo špatná. Špatná, zpomalila mě. A to zase tak moc nevadí, protože v té místnosti s pokladem byla minimaž, taková ta modrá houbička, co jsem sebral, která mě zmenšila, zvýšila mi rychlost a zvýšila mi dostřel. Dostřelili mi úplně k ničemu, protože Brimstone, můžete vidět, střílí přes celou mapu. Takže mi to zrychlilo a ta pilulka mě zase zpomalila. Takže z toho není vůbec nic špatného. Protože tady jsem to totálně pokazil. Očekávám, že tam bude greed. No jo, je tady super greed. To se vyplatí určitě použít knížku, protože tohle je fakt zmetek. Hlavně zatím... No, to jsem to málem, jsem to zakřik. Jsem chtěl říct, že hlavně zatím nenaspawnoval ty nepřátelé, protože to jsou hrozný svině. Oni když vás trefějí... 20... Já budu mít 99. Oni když vás trefějí, tak vám ty peníze seberou. Ne všechny, ale prostě přijdete o část peněz. Tak jo, mám 20, teda mám 99, to. Centů. A jsem ve čtvrtým levelu. Dobře, teď bych chtěl sejmout ten turret a pak se zabírat tou hlavou. Jak to, že to nezabilo? Dobrý. To je zpomalovací. Nechci. Dobře, další. Já nám bomby. Haha, chytře na to musíme. Ještě jednou. Ještě jednou. Dobře. A bomby, bomby, bomby. Tak mám 99 centů. Prosím, ať je tady hled v té tajné místnosti. Fortune teller. Klíček! Ten jsem nechtěl. Fortune teller je ta fialová krabička, jak jsem do ní házel peníze a ono to vyhazovalo ty srdíčky. To je modrý srdíčko, jedno. Takové ta jakoby fialový automat prostě. Škoda, můžu se tam dostat. Prosím, ať to nedává peníze. Jo, to zdvojnásobí klíč a když žádný nemám, tak mi to dva dá. Dobře, zatím si to ponechám. Hele, pilulka. Myslím, ať nedělá nic špatného. Já radši odejdu kousek. O, to mi přidalo život! Modrý pilulky jsou skvělý! Wow, to bylo hodně natěsno.
se tady mouchy výbušný, to je v pohodě, když mám brimstone. Nic, dobře, takže zase pryč odtud. A nová písnička bude. Hafanana. Klíč! Skvělý, doufám, že najdu ještě jeden aspoň. Zase žádný drop. Ještě bych mohl zajít, měl bych zajít spíš, když mám tolik peněz. Tak určitě bych měl zajít do toho, víte kam. Do arkáda, vyhrát tam ještě nějaký klíče, bomby a možná něco lepšího. Ale tyhle ty nemám rád, oni jsou rychlí a dávají damage za jedno celé srdce. Jsem čekal, že to aspoň se dá na zem. Nehni. Zase zpomalovací pilulka, OK. Tak já nejprve půjdu sejmout bose. Čap. Jo, tohle je čap. Což nebude těžký, když mám ten brimstone. Vidíte, dává to neskutečný damage. Tři rány je po něm. Hele, HP up, což se hodí. Dropnu ještě dvě srdíčka, co nám nabízí ďábel. Babylon, to nechci a damage up taky nechci, spíš si nechám ty červený srdíčka. Do prčic, ono to nevyšlo, já se potřebuju zbavit ještě půlky toho červeného srdíčka. Abych mohl to do té boss room, do té arény. Do té arény, kde bojujete s bossem a místo normálních to mohu. Hele, další klíč, prosím, ať... Ne, mi nedal, on mi to nedal. Parchant. Ach jo. No, tak teď je to v háji. Jsem se těšil, tam bych dostal nějaký dobrý předmět, ale... Ne, prostě... Banka musí bouchnout... A jedno srdíčko dřív, než jsem měl v úmyslu! Tam další peníze, peníze nepotřebuju. Zase opět víc peněz... Já teď nevím, jestli to mám stříhnout, protože já tady budu docela dlouho. A není to nic záživný. Tak tady běhám ze strany na stranu. Tam trošku na hlas. Dává furt tu samou pilulku, to je hustý, a tato pilulka mi dává, hele, nějaká nová. A ta pilulka mi dává pokaždý ty modrý srdíčka.
tahle ta, co jsem teďka sněl, ta červená pilulka mi dala, nebo mi dala, proměnila mě v retarda, jenom mě změnila ksicht, prostě obličej, ale ona to nejde poznat, jelikož mám na sobě už jiný předměty, takže se to nepřepisuje. Toho vínko, co mám na hlavě, co jsem vyhrál v tom, v té herně, mě zaručuje teda ochranu vůči všem nepřátelským mouchám, že prostě jenom na mě poletěj, ale nebudou mě ubírat životy. Tak já se snažím tady z tohohle automatu vyhrát ochranou mouchu, která se jmenuje Tricky Fly, která prostě vítá okolo mě a blokuje střely. Můžete mít až 3 okolo sebe. Na stejném principu funguje i Cupof Meat level 1 level 2. Guardian Angel a ještě Sacrificial Knife. Takový prostě nožejček. Takový od krve. Který má mimochodem velký damage. Tak vidíte, už jsem prohrál. No, skoro jsem jim, jo. Už jsem prohrál skoro 50 centů. Vůbec mi to nevadí, protože zatím byl velký zisk. A už to bouchlo. Tak ještě bych mohl jít do obchodu a sebrat si tam ten jeden cent, ale toho opravdu nepotřebuju. Tak jo, tady je to máme úplně dokončený, takže můžeme jít dát dalšího levelu. Poison touch. Vyplatí se to sebrat, nebo ne? Vždycky, když mě totiž někdo, se mě někdo dotkne, zraní mě přímým dotykem, tak ho to zraní taky, otráví ho to. Au. O, on je to andílek, to jsem si nevšiml. Ne! No a vy aspoň vidíte, jak ten poison touch funguje. Ale vůbec mě nemusel trefit, tady je ten skokan. Žába. Velká výhoda Brimstoneu je ta, že prostřelíte ty zombíky, že je prostě prostřelíte naskrz. Jo, a teď vidíte, že ty mouchy prostě letějí za mnou a nic mě nedělají. A vlastně ten poison touch je zabíjí. To je dobrá kombinace. Oni mi nepřekážejí vůbec v cestě. Jen tyhle ty nesnáším, tyhle ty přátelé, ty jsou hrozný smradí. A hlavně, když je dostanete na takový nepříjemným levelu. Kde se špatně hojíba. Hele, tohle je skvělý. Prosím, ať mi to dropne Polaroid, já potřebuju Polaroid zoufale, mám 50 peněz, no tak přece, já vám je klidně všechny dám, jenom za jediný Polaroid. Chceš head, vezmu, vždycky když mě někdo trefí, tak za mě poletí mouchy, takže ještě víc much. Umbilioko, ani nevím, jak se to vyslovuje, prostě nevím něco, co vypadá jako střeva. A dělá to, že když máte půl červeného srdíčka, tak se objeví okolo vás, nebo začne za váma lítat ten Little Steven, nebo jenom Little Stevie, já teď nevím. A střílí naváděný střel, je to takový ten malý černožek. Jo, tam, hele, Book of Revelations, to beru. To se nabíjí každých jednou za 6 místností a dává vám to modrý srdíčko. Což je skvělý, to potřebuju. Takže se zbavíme Book of Blood. Tamhle ta kulička, to je perla. A ta navyšuje šanci, že ze zlatých truhel dostanete nějaký z máminých předmětů, jo? Což je rtěnka, tangáče, boty, co ještě? To je nůž, který dává velký damage. Nic dalšího mě nenapadá, co je mámínýho. Ta rtěnka, tangáče a boty zvyšují jenom dostřel, takže to je k ničemu. Pro mě, hele, už jsem tady prohrál fakt dost peněz a ještě bych chtěl taky do obchodu. Mám 17 klíčů, to už mě bude stačit do konce hry, to je skvělý, o klíčů už nemám. Sakra! Dobrý. Chci fish head. Tak. A dobrý, máme zisk z téhle místnosti. I tak. I když jsme nenašli ten. Polaroid. Jestli ho nenajdu, tak budu smutný, protože zatím tohle vypadá úplně skvěle. Já mám úžasné věci, mám tunu života a pípá mi mobil, že se právě nabil. Ale ve skutečnosti na ukazateli je,
že je úplně vybitej. Takže já zabiju tady hečty a pak půjdu odpojit. Dobrý. Tak já to jdu odpojit, tak to tady pak nepípá! Jsem zpět, což jste asi poznali podle šramočení sluchátek. Dobře, tady máme minibose, což znamená, že v obchodu nebude greed. Dobrý, dobrý, dobrý. Nestřílej, nestřílej! A! Parchante. OK. Počkat, teď ta moucha mě vlastně nebude ubližovat, takže se nemusel utírat. Utíkat. Co tady bude za minibose? Last. Tak ten nám dropne nějakou pilulku, protože poison touch už mám. Tyjo, ten tam dal velkou rychlost. Pojď, teď chcípneš, rušíš mě. Hele, modrá pilulka, to byla dobrá, že jo? Held down? Kým byla held down? Protože jo, už vím. Protože jsem měl jen jeden život. Takže modrá pilulka nakonec není dobrá. Špatná místnost. Ještě pozor na ten oheň, on střílí. To je svinský oheň. Dobrý, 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 teď už se postarat jenom o ten oheň. Taky zničit tenhle normální, třeba z něj dropne srdíčko modrý. Nebo peníze. Taky dobrý. To je těžká místnost, no těžká. Nepříjemná. Oh, oh, nemají dostřel. Uha, sakra, taková zbytečná. Tak... Ty mouchy odstrčily tu bombu, to byste nevěřili. Jo, co tam bude? Něco hezkýho? Něco úžasného? Klíč. Úžasný. Jo! To už je třetí. Prosím, ať ti dám Polaroid. Jo, modrý srdíčko je skvělý, ale prosím, já potřebuji Polaroid. Polaroid! Aja. Není to nějak nahlas? Já nevím. Snad ne. Má to radši trošku stůl. Dobře? Karta Chariot, což je nesmrtelnost, hele, lucky two, si na chviličku nechám, to zvyšuje štěstí, občas, co je tahle ta karta, ne, to druhá, Temperance. Hele, to je nový trinket, to jsem odemknul, když jsem to dohrál za tu, za Eevee. Oh my god! Dva nový trinkety, já nevím, který si mám vzít. Co dělá tohle? Ale to za mnou lítá. Nebo ono to lítá. Kam jdeš? Kámo? Hej, a co děláš? Jo, ono to střílí dokonce. A naváděný, střílí. Tyjo. A tamhle to je ještě lepší. Tady hec ten křížek. To jsem dostal, když jsem to dohrál úplně celý za Megi. A to způsobuje to, že na začátku každého podlaží dostanete půlku bílého srdíčka. Ty takových much. Sakra. Takový úžasný věci. Počkej, děťa. Ne! Teď jsem přišel modrý. Já použiju toho jednorožce. Teď budu nesmrtelný. Aspoň. No, nedostal jsem z toho to, co jsem chtěl. Fish head. Ne, já chci kartu. Nějakou. Co tady máme na výběr? Magician, to použiju rovnou, to je k ničemu. Protože mám Brimstone. Vidíte takových much, to je hustý, co? A teď o všechny, nebo o některý přijdu, protože si sebou můžete níst maximálně 5. Z místnosti do místnosti. Pojďte, se to trošku laglo. Vedle. Jo, co tady? Steam sale. A je to ve slevě, tak to koupím. Modrý srdíčko určitě taky kartu. Jo. Teď. Tak to použiju příští místnosti asi. Pokud nebude moc jednoduchá. Ale dobrý, to se vyplatí určitě. Tak jo.
Moucha, další pilulka. I found pills, dobře. Puberta, jasně. Tak jdu si zpátky pro tuhle. Jo, dobrý. Ukazil jsem to, mám brimstone, můžu třet skrze. Tak opatrně. Tam se chci podívat. Cibule! Beru. To zrychlí nabíjení toho brimstoneu. Nebo aspoň mělo by. Hele, zase. Dobře. Další. Čtvrtý. Automat na předpověď budoucnosti. Prosím, ať už mi to dá ten Polaroid. Moc si to přeju. Co je v téhle horní místnosti? Mám jenom 3 bomby, už jenom 2. Prosím, ať tam jsou bomby aspoň. A nepotřebuji klíče. Hele, nejdřív zabijeme bose, protože mám Hide Priestess, což bych ho mohl sejmout skoro hned. No jo, už je skoro po něm. Jau! Jau! Já jsem moc pomalej. Hele, Cube of Meat. Co nabízí Satan? To si asi vezmu. Já přemýšlím, mám 17 klíčů. Ten odsásek dělá to, že prostě se budou víc objevovat zlatý truhly jako drop. A jo, vezmu to. Kopího odsásek. Tak jo. Tady máme 2 karty. Jedna je The World, a druhá je Magician, dobře. Prosím, ať mi to dropne Polaroid, já potřebuju zoufale Polaroid. Království za Polaroid. To z toho bouchlo. Ach jo. To je tak nefér a nespravedlivý a dobrý, jdeme dál. Já jsem teďka ještě koukal po mapě, co kde je a tak. Jestli jsem náhodou na něco nezapomněl. Hele, knihovna. Tam se podívám, i když to bude asi úplně zbytečný, ale podívám se tam, protože mám moc klíčů. Bum. Dobře, já se tam nemám jak dostat. Tam. Tak tohle aspoň použiju, co mi to dropne. Pilulku, která... Tears Down. Která mě trošku zpomalí nabíjení brimstone, což není až tak hrozný. Protože to je stejně skoro nepoznatelný. To je past, pro ty peníze nejdu. Jasná past. A můžete vidět, že jsem dostal to bílý srdíčko. To je díky tomu trinketu. Hele, teď už tam truhla. To už se vyplatí. 2 bomby, já potřebuji bomby, ale já se k ním nemůžu dostat, když jsou tam takhle blbě. Ah, těžká místnost, tady mě určitě trefí. Zatím to jde výtečně. Jsem nečekal. Dobře, další srdíčko, bomba. Oh! Hustý! Tohle to mi každých 6 nebo každý 4 místnosti, já už nevím. Dropné modrý srdíčko. Další. Tak to funguje vlastně na stejném principu jako ta knížka, akorát, že to nemusíte používat a je to prostě pasivní. Tady jeď, dáme bombu. Dobrý. A dva jednou ranou. A další druhla. Já jsem bohatý, jsem znova bohatý. Já jsem bohatýr. A nejdřív se chci vydat do obchodu. Tohle to nemůžu použít, protože by mi to sebralo to bílý srdíčko. A to bílý srdíčko funguje vlastně jakoby health upgrade. Vždycky, když najdete druhou půlku toho srdíčka, anebo... Když dojdete do dalšího levelu. Tady na místnost. No, tak nejdřív do obchodu. Greed, zmetek. Mám docela dost peněz, mám i slevu. Proč to nevystřelilo? Dobrý. Co tam dělám? Ono to nestřílí. Fakt ne?
Dobře, takže další peníze. Vidíte, droplo to srdíčko, takže každý 4 místnosti, bych řekl, ne každých 6, jo, do té tajné místnosti se podíváme. Wow, tam budou peníze. Ježíš, další, to už je pátý, ne? Prosím, ať mi to nápor, já pokaždý říkám to samý, ale prostě já to chci, abych se mohl dostat do truhly. Prosím, já budu úplně nešťastný, jestli mi to nedá Polaroid. Fofím. Srdíčko. Další. Fofím. Další, hustý. Prosím, Polaroid. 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 Nechci zákovou hlavu, chci. Polaroid. Aaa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 
srdíčko, 3 mouchy. To se určitě nevyplatilo, proč jsem teďka naběhnul do toho neřáda. Ani nevím, jestli mě to zranilo, jsem to nějak nepostřeh. Dobře, ještě tady je poslední místnost. A pak se vydáme k bossovi, což bude mamka. Kterou se jim úplně v pohodě. Vidíš, Georku, takhle se tohle hraje. Takhle se to hraje. Tady jsou další srdce. A tohle jsou hrozně nepříjemný nepřátelé. Ty hlavy nejdou zabít, musíte je zničit nejdřív ty srdce. A ty srdce mají docela dost životů. Když s tímhletím brimstonem se to až tak moc nezdá. Ok, další bomba. Kde pak je ta druhá tajná místnost? Třeba v tady. Třeba v ní bude Polaroid ležet. Jo, ještě že mám toho vínko, protože jinak by to, tahle místnost byla docela těžká. Bych tady určitě přišel nějaký životy. Tady dáme bombu. Mrkneme se do tajné místnosti. Prosím, je tam Polaroid. Truhla, co v ní bude? Kapího tlapička. Otázka zní, jestli mi ta tlapka sebere i to bílé srdce. Jestli jo, tak přijdu na něco novýho. Nesebere, skvělý. Tak to použiju dvakrát. Můžu i po třetí, protože to červené srdce dostanu zpátky. Jo. Dobře. Byla dobrá místnost. Teoreticky tam leželo 9 modrých srdíček. Dobře, hele, truhlička, v ní je HP up, což je dobrý. Ok, další modrý srdce, poslední místnost a pak bude následovat boss. A tak, no a znova, jasně. Hahaha. Tak jo, trdán na maminku, jdeme zabít maminku. Jej! Pláč. Takový malý damage to dává. A ono to nebude zase tak dlouho. To jsem nechtěl, to bylo... OP! Oh, pozor. Dobře. A hodilo by se mi ještě nějaký navýšení útoku. Nevidím! Wow. Kdybych ten brimstone neměl, tak jsem úplně slabý. Ještě, že jsem to risknul. Já potřebuji ale fakt ten Polaroid. Sakra, tady už moc nepřátel. To nelíbí. A už je skoro mrtvá, takže zase na tuhle stranu je to dobrý. Pojď. Wow, to bylo hodně těsný. Teď mě trefili.
Dobře, dobře. Bác, máma je mrtvá, dostaneme zrychlení, což je určitě dobrý. Také tady dostaneme další život. Dostanu i další srdíčko. Jo. Jutero XL. Jutero XL s kompasem by mělo být úplně jednoduchý. Jutero je alternativa Womb a je to vlastně pokročilá lokace. Je to těžší, ale že je to XL, znamená, že budu bojovat s dvouma bossama hnedka po sobě, takže vlastně nebudu muset procházet pak to další celý kolo. Se hodí! Úplně vedle, úplně vedle, úplně vedle! Dobře, ještě tam hec ten červajs. Vítečně. Oh, tohle se mi nelíbí. To tu se radši probombím. I když on možná něco dropne. Hele, když tak mám volnou cestu a můžu utíct! Já nechci tady ztratit žádný životy, tohle to není až tak těžká místnost. Ale musím být opravdu opatrný. Jele, hej! Aspoň toho malýho sejmout, dobře. Pavouci jsou hrozný svině! Jo, už jsem ztratil jeden život, což jsem vůbec nemusel. A doufám, že mě něco dropne, když už ho zabiju. Nebo hlavně opatrně, bacha na toho pavouka, dobrý. Pavouk je mrtvý, ještě tak dvě rány. Mohl by být i ten boss! Už jsem tady ztratil dvě modrý srdíčka. Vidíte, dropnul pět bomb, což se mi hodí, protože mám už jenom dvě. Jsem měl teda už jenom dvě, hele, karta, co tam bude, co tam bude, co tam bude? Lovers. Což dropne dvě červený srdíčka. Druhá. Tak jo. Hele, budeme mít super meat boje. Což je úplně jasný, protože když máte tu knížku, tu Book of Revelations, jak mám, tak vždycky pak bojujete s těmahle těma koněma, což jsou Harbingers, a ty vždycky dropujou tu kostičku masa. No a já tady ztrácím dost života. Lol. Dobře, teď ty zombíky. Jak to šlo, to nezabilo. Tak ještě zabít toho koně. Jsem do něj naběhnul, já jsem tak... Ty vole. OK, tady budeme bojovat s mámou. Já si otevřu okno, protože tady mám hrozný vedro. Dobrý, dobrý. Hej! Isaac! Co je, mami? Já jsem hodnej klučina. Naběhnul jsem do červa. Bacha, výbušnej červ. S vokem. A něco dropne určitě. No vidíte. Tady dropneme jednu bombu. Tráví srdíčko, tráví srdíčko. Trávil. Ježiš, já jsem nekoukal, kde je ten monstro. Soustředím na blbosti a nekoukám na hru. Já pak ale asi půjdu ještě prozkoumávat trochu tahle level, protože potřebuji polaroid. Proč to nevystřelilo? To mě zajímá. Čemu úplně se netrefil? Dobrý. Dobrý, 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 dobrý. Pojď dolů, pojď dolů. Dostaneš čočku! Když se tam hovínku vůbec nic! Buď potřebuji víc peněz, anebo prostě rovnou najít ten polaroid. Jo, víc peněz, abych ho mohl najít nějaký z těch automatů na předpovídání budoucnosti. Čekat, já do nich vlastně můžu jenom naběhnout, když mám ten poison touch. Ještě jedna rána bude po něm. Tak ne. Jasně, zabít vlastního. A já ještě provedu menší změnu. Tak. Options, zapnu hudbu. Herní. Ne svojí. To bylo těsný.
Jak to, že ho to nezabilo? Ty vole, to bylo taky pěkně natěsno. Dobrý, dobrý, dobrý. Ona už to střílí? Jo. Takže se přesuneme doleva. Nevím proč, ale prostě mě se z té levé strany bojuje líp. I když jsem pravák. Protože mouchy nejsou problém, stejně se o mě zabijou. Tak srdíčko bude za chvilinku mrtvý. Tyhle ty mouchy jsou jediný právě, který mě můžou zranit. A ještě takový ty zelený, jak vybuchovali v bomby. Někde jsme je určitě potkali. Já půjdu... prozkoumávat ještě tahle level trochu. Neboť se mi opravdu chce najít Polaroid. Nebo rád bych ho našel takhle. Tak zabijeme tyhle ty babuly. Kde pak seš, malej? Neboj se. Tě neublížím. Ještě jenom zabiju. To jsem nečekal. Že taková jednoduchá místnost bude tak těžká. Ještě tohle hovínko. Nic v něm není. Samozřejmě. Proč sakra ne? No vidíte. A mám z toho užitek. Jsem přesně čekal, čekal. Doufal jsem v to, že jeden z těch kamenů, který tam jsem zničil, a pryč, budou v sobě obsahovat srdíčka. Tak to bylo nejtěsný, jo, tak to bylo těsný. Úplně nejvíc. Zničit mozek, proč to nevystřelilo? Zničit mozek, to není mozek. Orgány. Jak to, že ho nezabilo, já tady ztrácím takových životů. No super, další peníze a klíče. Klíč. Se to trošku leglo. Dobrý. A? Dostaneme? Co dostaneme, ne? Dostaneme? Klíč, dobře. Já mám tyho fakt málo bomb. Jaj. Ještě, že mám... nevím co. Toho... super mít boje. Počkat! My nemáme vlastně super mít boje toho třetího, jak jsem říkal. Já jsem si toho pak ani nevšiml. On nám ho totiž nedropnul. Jo, to je bůh ještě furt, to neopravili. Vy v téhletý lokaci nemůžete dostat drop z bossa, z toho prvního. Když je to XL, hetero nebo boom. OK, tady ten boss je Husk, ten je taky novej. Popečovej! Ach jo. A už by tady někde mohla být ta tajná místnost. Hele, tady je. No a ještě tyhle mouchy můžou zranit, já myslím, že za chvilku už budu tam docela špatně se životama. Hele, tohle je dobrý, to mi dá dvě modrý. Tam. Prosím, ať je tam Fortune Teller nebo Polaroid. Je tady blbej špendlik. Ach jo, tak ještě najít druhou tajnou místnost. A to byl přípíňáček. No tak, to se musíš furt schovávat. Nehrajeme na schovku. Hele, Steven, to mi zvýší damage o dvě. Což se hodí. Jo, tohle chci. A nejdřív se podíváme nahoru. Pilulka. To byla špatná nebo dobrá? Jo, to mě změní v retarda, pokud si pamatuju. OK, takže... Dobrý. Prosím, já chci ten Polaroid. Ne, počkat. Já ho vůbec nechci. Vůbec ho nechci. Vůbec. Jo? Já ho vůbec nechci. Polaroid. Koukej mě ho dát. Já ho nechci, slyšíš?
Nechci, hele, karta. Hierofan, dvě modrý srdíčka. Sodermiko. Smusa, smusová hláška. Pochopitelně. Pokud neznáte Smusu, tak se podívejte na můj kanál do oblíbený, doporučených kanálů. Tam najdete Smusa, Checkplank a i Smusa Muis. Nevím, určitě tam mám aspoň jeden z těch dvou kanálů. Jeho. Dobře. Karta tu nechci. Já nechci Polaroid, Polaroid nechci. Aha. Jo, tak možná, že příště ho budu chtít. Víc! Ach jo. A už to vypadalo tak nadějně, já už jsem byl tak šťastný. Liberty Cup. Nechci houbu. Já chci Polaroid. Pola, pola, pola. Pavouci jsou takový svině. Zákeřný hrozně. Bílá pilulka, tu jsem ještě neměl, tak co bude umět? Nic špatného. Tears up, ok, to se hodí. Hele, tak. A po tyhle tajné místnosti se to můžu vydat v klidu vesele dál. No tak. A třeba tady v nějaký, za nějakou místnost dostanu drop Polaroid, tak já projdu všechny. Už to určitě stejně moc nezbývá. Peníze, truhla, další, dobře, dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. A ještě poslední. Dostaneme kartu, která je strange, to si vezmu, to je lepší určitě. To mi zvýší damage, život a možná že i rychlost na jednu místnost. Což si použiju pak v bose. Dobře, dobře. A tam jeho hlavička, což dělá tohle. Docela dobrý, když to máte ještě v kombinaci s jinýma předmětama, který ovlivňují vaše slzy. Třeba parazit, takový šnek. Nebo ještě něco jiného, teď mě to ani nenapadá. Jau. Truhlička. A super, další Balls of Steel. FK Balls of Steel. A zase ta samá místnost. Dobře. Oh! Tak jo, nalákáme ho na bodáky. Teda, nenalákáme, ale navedeme. Ještě čtyři místnosti, ale tohle je úplně jednoduchý. Předtím jsem mi nedával na jednu ránu, teď jak jsem sebral to Stevena z té zlatý truhly, tak už je dával na jednu ránu. Gish a dva meat bojové. No meat bojové. No jo, meat bojové, ale ne, super meat bojové. Ano tak, sejme ho už tím laserem. A karta, která nás vezme do do místnosti s pokladem, jenže nic takového tady už není, bohužel. Ne! Ne! A to tam není Polaroid, já potřebuju Polaroid, prosím. Jako, já mám fakt, mám dobrý věci. Teď prostě už jenom potřebuju tu kartu. Modrá pilulka byla špatná pilulka. Počkat. Já to použiju, sice mi to sníží životy. Ale, na druhou stranu se budu moc dostat do téhle místnosti, kde se bojuje s bossama. A možná dostanu jako drop. Tohle mi zvýší životy a damage, takže jsem si vlastně jenom navýšil damage. A možná jako drop dostanu Polaroid. Taky zabijeme Loukýho, který je docela jednoduchý. No, tak proto se nechám trefit samozřejmě. Druhý bude ne, Monstro 2 a třetí bude CP. A nebo třetí bude, nevím. Ok, Monstro 2 je jeden z nejjednodušších bossů. Ano, proto mě znova trefil, samozřejmě. Protože jakmile ho dostanete do tohohle laseru, jakože takhle prostě střílí ze strany na stranu.
Tak máte v celku vyhráno. No jasně, šlápnu do ní. A třetí boss už tady není, OK, takže jdeme dál, jdeme do katedrály. Ach jo, a já nemám Polaroid, co to? Já jsem měl Polaroid. Co nabízíš, Adonáši? Ohýnky zabijem? Zabijem, zničíme. Já nechci do Shield, chci do katedrály. Hele, tady knihovna je tady. Arena. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Jak to, že mě ještě netrefili? No, teď už jo. Poslední, poslední, dobře. OK, ho zabili. Dobře, další klíče a bomby. Jdeme se podívat sem. Za normálních okolností bych to vůbec neotvíral, ale jelikož potřebuju tento Polaroid, tak to otevřu. Protože je fakt... Každá možnost, každá naděje je prostě třeba prověřit. Jestli tam náhodou ten Polaroid není. Ještě jeden Cherry Eyes a další boss bude monstro dvakrát. Aaaa, málem trefilo. Dobré, dobré. To zní tady dobře. Dobře, první monster je mrtvý. Druhý tež. Ještě tež, vem si tež, jo. Měj se, ahoj, čau. Já schválně ještě nepůjdu, ale jo, ne. Ještě schválně nepůjdu k bossovi. Hele, tady je tajná místnost, skvělý. Ještě jeden, jak se jmenuje? Jsem zapomněl, jak se jmenuje tenhle ten boss. Vidou? Možná. Dobrý. Tajné místnosti. A prosím, ať je tam ten Polaroid nebo automat. Ježiši, tohle je. Ale vezmu si to, v téhle situaci už je to lepší než ten křížek. Ach jo. Tahle ta red patch, červená páska, způsobuje to, že vždycky, když nás někdo trefí, tak nám to trošičku navýší damage. Což se bude hodit, až budu bojovat s tím Izákem. Dobře, jeden greed je mrtvej a druhý taky, dropne spoustu peněz. Který zatím sbírat nebudu. Pestilence. Bude mrtvej taky hnedka. Ještě rána. Skvělý, hele, za ta truhla. A, srdíčko. Dobře, prosím, ať je tam něco užitečného. Ale já tady možná dojdu k bossovi, co? A to jsem ani moc nechtěl. Já chci prozkoumat celou tu podlahu, celý podlaží, celý. Abych zjistil, jestli tady náhodou někde není ten Polaroid. Já fakt zoufale potřebuji. Dobře, ještě rána je po něm, zabijeme mouchu. Ne, naváděný, proč má naváděný střely, nesnáším. Jel z ty andílky s naváděnýma střelama. Hele, smrt, zabijeme smrtku. Au, ty kosy nesnáším. Musíme ho otrávit. Jo, ten je dost silný. Ještě rána bude po něm. Dobrý, a teď už jenom toho koníka. Wow, mě málem trefil. Řekli. No, zase jsem se nechal, tyjo. Dobrý, je po něm. No, na Izáka zatím nejdu, i když určitě bych ho teďka zabil, jenže já nepotřebuju, teda, já potřebuju najít Polaroid. Abych se dostal do ty finální lokace a odemknul achievement, že jsem to dohrál i za Judas, no super, úplně ta sama místnost. Ach jo.
kosy jsou tak svinský! Au. Já mu tam dám zase bombu. On zrovna podletí, že jo? Haha, ale otrávilo to koně i jeho, takže dobrý. Dobře, tak ještě dvě rány bych typoval do tohohle koníka. To je jenom takový mob. Ani ne. Mob s lepkou místo třásní. Hele, dva geminy. Což nebude problém, pokud budu opatrný. Dobrý. To bylo natěsno. Hodně. Klíč za takový trápení. Ale to je na místnost. Čekat truhlu. Ale jo, můžu ji otevřít. Ale nejdřív se podívám do ty tajné místnosti. Ne, jenom peníze. Já jsem očekával ten automat. Já byl takovou smůlu. Vy si možná říkáte, on dohrál hru a říká, že má smůlu, to je idiot. No, to je sice hezký, že jsem dohrál hru, ale já potřebuji ten achievement do Devcrowd. Okej, co tady máme? Hele, tohle je vlastně to je nesmrtelnost, to si vezmu. Protože díky tomu otevřu tuhle truhlu, aniž bych tady musel plítvat bomby anebo riskovat chůzi šikmo bokem. Šikmo bokem, cože? A další dva gimny. Očekávám, že mě dropnou modrý srdíčko, když jsou modrý. Vidíte, já to říkal, ještě že mám tolika klíčů, tyjo. A proč sakra ne, obětujem pár srdcí. Tohle už je jediná možnost, jak získat Polaroid. Dropni mi už truhlu, já tady zase nechci umřít, jo? Aspoň, že z toho dostávám ty mouchy. No, to byla doba. No, trollbomb, jasně. No. A už natáčím přes hodinu, ty vole. To zase bude, to bude upload a ono to je ve full... Já to dám asi jenom do HDčka. No i když nejspíš to bude asi ve full HD. Ale že už na hodinový video, víte... Sakra, kolik tohle bude mít mega? Jsem totiž, jak jsem uploadoval ten speedrun na tu amnezii, tak to trvalo přes 8 hodin. Dobře, takže ze všeho nejdřív použijeme kartu a teď už ho jenom zabijeme. A my trávíme ho. No. Sakra, to mě tak štve, že jsem nedostal ten Polaroid. Toho Polaroid. Ne, ne, ne. Možná příště. Mouchy, zautočte! Všechny! Bomba! Útok! Jo, vidíte, už mám červený nožičky. To je, jak mě zranili, tak mi to navýšilo damage. To je právě, že ta červená páska. No, ještě mám tunu životu a... Ani to nevyužiju. Pořádně. Střel, proč to nevystřelilo? Je po něm, dobrý. Vítězství je na dosah. Ach jo, já potřebuju Polaroid, abych to odemknul. No nic, takže já doufám, že se vám toto docela dlouhý video líbilo. Možná natočím někdy další. Protože to není jako jen tak, chci prostě komentovat takovou dobu. Docela aspoň na nějaký normální úrovni. Tak dlouhý video.
Takže já se na vás budu těšit příště a do té doby se mějte tedy hezky česky a zdarec!